konečně video uvidíš náš splněný sen, protože jsme strávili noc v tom největším akvaparku v České republice. Takže jestli tě zajímá, co všechno jsme tajně vyzkoušeli, tak se posaď, klikni na tlačítko lajku a dívej se až do konce. Čau, já jsem Mnou Fizi a vítám vás u svýho dalšího videa. Lidi, v dnešním videu se společně s klukama nacházím v Aquapalace Praha a momentálně jsme tady už po zavírací době, což znamená, že celý akvapark je jenom náš. A dneska se tady společně pořádně vyblbneme, takže pokud vás takovýhle videa baví, tak rozhodně běžte dolů, klikněte na tlačítko odběru, hned i vedle tlačítko zvonečku a podívejte se na stránku fizishop.cz, kde najdete to nejstylovější oblečení. Tak jo, já to nebudu okecávat a pojďme se podívat, co momentálně už dělají kluky. Kluci! Čau! Ale to mě tam něco bylo vevnitř! Ale radši pryč někam! Jo, Fizi, a pojď za náma, půjdeme se podívat na něco hustýho! Jo, a tak pojďte rychle! Jdeme! Pojďte rychle! Pojď! Dělej, tak jo, běžím za váma! Pojď! Kluci, tady je to úplně průhledný! No je to výška! A kluci, víte, co je zajímavý? Tenhle tobogán je nejlepší a nejdelší v České republice! No a hlavně je suchej, domčo! No, je, to je pravda, a koukněte na ten krásný výhled! No teda, tady to vypadá fakt hodně moc hezky! No to teda jo, ale myslím si, že bychom mohli zkusit i nějaký zaplej tobogán, chci jo, se to projet! Pravda, ve kterým by byla voda! Jo, tak běžíme! Dobrá, běžíme, kluci! Lidi, nacházíme se na dalším tobogánu a na tomhle tobogánu můžeme konečně zjet, protože je tady voda. A lidi, mám tady dvě místa, takže beru si sebou. Já, ne. Víťo! No lidi, a podle mě se tam s náma vejde ještě třetí pasažér a to je pan Borísek, kterýho si můžete koupit na Fizi Shopu. To je pravda. Dobrá, takže ve třech jedete na krokodýlovi. Jo, to si pořádně užijem. Tak pojďte. Lidi, tak tohle je fakt paráda! Je to super, podívejte se na Boríska! Ten si to taky užívá! Extrémně rychle, jo, pane Borísku! Borísko, ne, musíme pronít! Musíme rychle pronít! Borísko, to je super, Borísku! Tak ti tam u něco líbí, se ti to? Lidi, tohle je fakt super, mají! No, Fizi, myslím si, že když jeli kluci, tak my to zvládneme rozhodně taky, ale potřebujeme kruh jako oni, my jsme tvrdí chlapi. Dobrá, Humino, koukám, že tady je takhle pěkně žlutá. To jo, tak jedeš první a já jdu hned za tebou a můžem to odstartovat. 3, 2, 1, běž! Jo! No? Tyjo, Humi, zatím moc rychle nejedeme. Počkej, já to rozjedu! No? Jedeme! Počkej, ať mi neujedeš! Já tě držím! No, já se bojím! To zrychluje! Tohle je fakt rádní jízda! Wow, tady mě to fakt baví, Humi! Ale už se to fakt rozjíždí a jsme skoro na konci! Přesně, tak ty jsi zlejkou! Dobrý! Lidi, Domča se tady právě připravuje a posiluje, protože teď budeme dávat závod na vodní opičí dráze. Co? Běžím pod vodou. Dobrá, kluci, tak se pojďte připravit. Tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď! No teda? Já byl první. No, nevím, byli jste na stejno, tak ať lidi dolů do komentářů napíšou. Tak jo, napište. No, Fizi, to je to, že tady jsi s kamerou, ať taky diváci vidí tuhle moji jeskynku, kterou jsem tady objevil. Co? To je jenom tvoje, Humi? No a poslouchej, je tady úplně ozvěna. Tak jdeme. Lidi, podívejte se, to vypadá fakt zajímavě, jako nějaká věznice pod vodou, tam by se měli zavřít Humíka Brumíka. Jo, to je pravda, to bysme mohli, Domčo. Jo, tak to uděláme. No, pokud bude slumit, tak jo, a myslím si, že bysme někdy mohli udělat nějakou vězeňskou challenge pod vodou. To by bylo zajímavý. To jo. Wow, Fizi, co tady děláš? No kluci, pojďte za mnou, nacházíte se ve stromovém domečku. Tak tohle je fakt luxusní. Hustý. Humi, se na ty děláte, daleko. Cože? No a je tady dokonce i pirátská loď. Vidíš Víťu někde? Počkej, jo, tamhle je Víťa. Co? Jsem pořádej Jack Sparrow, počkej,
Mohli bychom jít k němu a nějak ho vyprankovat. Jo, to bychom mohli, to kluci. To je dobrý nápad, tak jdeme. Dobrá, tak se pojďme podívat do té lodi. Lidi, říkám si, že kdyby jsme tady s klukama hráli schovku, tak tohle je určitě jedno z nejlepších míst, kam bych se schoval. No, schválně napište vy dolů do komentářů, kam byste se schovali. A já si myslím, že bychom tady schovku někdy mohli i natočit. To koukej, tady je truhla, ona nejde otevřít, co? No to nejde, Humi. Ne, moje truhla, já už ji mám otevřenou a tady je poklad. No teda, kluci. Tohle poklad si vemu domů. Cože? No? Já chci taky. Tak najdi klíč a možná to otevřeš. Já chci taky truhlu s pokladem. To asi neotevřeš, Humi. Tak se jenom kouknu na toho Víťu. Jak se mi to líbí, Víťo? Jo. Víťo, jsi vyprinkovanej! Jak se ti to líbí? Lidi, podívejte se, na čem sedím. Sedím na kormidle a Humi ze mě jde udělat pořádnej kolotoč. No teda? A na druhou. A zase na druhou. Dobčo, nemotá se ti hlava? Ne, zatím je to v pohodě. Humi, zaber. Zaber, Humi. Na druhou. No teda, přijde mi, že v tomhle případě je Humi spíš otrok. Točí hlava. Dobrý, já asi končím. Kluci, podívejte se, tady je Nemo, našel jsem ho. Pustí, a tamhle vzadu plave Dory. Jo, vidím to, kluci, no teda, tak to je fakt zajímavý. Já chci jít za nima. No, viděl, ty bys se tam docela hodil, jsi taky taková rybička. Ale abys je nesnědl, no, kluci, no. Já si myslím, že bychom tady mohli chvíli odpočinout, ne? Jo, tak si jdem lehnout. Dobrá. Lidi, napadl mě skvělý nápad. Společně s klukama bychom mohli udělat závod na týhle oranžový skluzavce. No, celou upřímně jsem zvědavý, kdo to vyhraje. Takže napište dolů do komentářů, komu fandíte. A my můžeme jít na to. Kluci, jste připravený? Jo! Tak jo, jdeme na to. 3, 2, 1, jedeme! Jo! No, kam se vzadu? Kluci, vy tady takhle skáčete? Jo. No teda? Dáme po žádný vlny. Za chvilky to celý se zkuším. No dobrá, víte co? Až zvyknu teď, tak se musíte oba zastavit, jasný? Jo. Tak 3, 2, 1, teď! No, no, kde je Domča? Vypadá to, že jste pod vodou. A Domča se schoval. Lidi, podle mých hodinek tady už trávíme něco přes 6 hodin, což je celkem dost. No a já si myslím, že dneska jsme toho tady zažili už opravdu hodně. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně vyšlo, klikněte na tlačítko lajku, pojďme tady na takových 50 tisíc a rozhodně ještě klikněte na tlačítko odběr a zvonečko, ať už žádný další takovýhle videa nepřijdete. Tak se mějte hezky a příště zase ahoj! Scháníš nervky, plišáky nebo ten nejstylovější merch? Koukni do popisku na stránku fizishop.cz a nakup si, co potřebuješ ještě dnes. A hned potom klikni na tlačítko odběru a nezapomeň se podívat na naše další video. Měj se hezky, čau!